Tak dobrý den, tak co říkáte na paní ředitelku Nadě Říčovou, jak vede tu nadaci? Paní ředitelka je skvělá, i jako člověk, i jako ředitel. Pochválte ji. Já se jenom přidávám a já jsem moc ráda, že paní Nadě Říčová je v Moravské zrovna. Všechny vás musím vyspovědat, děvčata. No, tak co říkáte vy na paní ředitelku? Co bych říkala? Zlatka je šikovná. Nedá se, když je někdo vyhodí oknem, ona jde znovu dveřama. A že jo, Zlatko, i po desáté, ale výsledek je dobrý, že? No, a tak smrtá paní? Všechno řekli. No, paní ředitelko, co říkáte na takové krásné hodnocení? No, nebylo to na svá udělané, akorát když tady vidí kameru, tak jako, že by tak pěkně mluvili? To by nebylo bez nich samozřejmě, to oni tady pracovali mnohem víc než já. Jo? Jak to, že nepijete víno? No, já tady pracuju dneska. Tak, děkuji.